rekordu Nizozemce van Luyka. Už tenhle ďábelský čas zaběhl pětkrát ve své kariéře. Kielty ve čtvrté dráze měl výborný start, ale ještě rychlejší byli jeho soupeři. Ovšem Richard Kielty má 60 skutečně ve své moci a 6.52 zatím podle fotobuňky. Uvidíme, co s tímhle časem udělá časomíra, ale 6.52 pro Richarda Kieltyho. Letošní nejrychlejší 60, to je jisté. A 6.50, takže ještě vylepšení, nejlepší evropský čas téhle halové sezony. O 2/10 předčil Julien Royce a je na druhém místě světových tabulek. Rychleji běžel pouze Asafa Paulo. Kielty je skutečně halový démon. Tenhle muž, který skutečně už ve své kariéře prožil spoustu problémů. Britská atletika nad ním několikrát zlomila hůl, připravila ho i o tu státní podporu, která jde z loterie. Pak byl zařazen do programu pod hlavičkou, no, nepříliš nadějní. Teď už je zase v té kategorii možní olympijští medailisté, protože získal titul halového mistra světa i halového mistra Evropy. Má skvělé starty a teď je druhým nejrychlejším mužem halové sezony. Theo Etienne, osobní rekord 6.56, Hensley Paulina 6.64. Takže jak Brit, tak Nizozemec si vylepšili svá osobní maxima. Čtvrtý Van Luyk 6.68, potom Rose, Bokary a Jan Velebrand.